wonderful. Ahoj všichni, já vás vítám u mého dalšího videa a dnešní video bude porovnávám 7 různých fitness kanálů. Rozhodla jsem se natočit tady to video jako nějakou inspiraci pro vás, inspiraci i pro mě, abych objevila nějaký nový YouTube kanály, jelikož tady tento stav, kdy cvičíme doma, už trvá rok. Rozhodla jsem se sem zařadit jak jednotlivý youtuberky, tak i různý YouTube fitness kanály, kde točí třeba víc trenérů. Rozhodla jsem se teda sem nezařazovat youtuberky Pamelu Rife a Chloe Ting, jelikož tady ty dvě youtuberky najdete fakt ve skoro každým tady tom porovnávacím videu. Každý den budu teda zkoušet jednu youtuberku nebo jeden YouTube kanál a budu hodnotit 3 věci. První věc bude, jak jsem si to cvičení užila. Druhá věc, co budu hodnotit, je, jak moc to bylo náročný. A třetí budu hodnotit nějaký celkový dojem z toho kanálu. Tak to by bylo asi ode mě na začátek vše. Já doufám, že se vám video bude líbit a můžeme se na něj rovnou vrhnout. Dneska je pondělí, což znamená, že tady máme první den a youtuberkou dnešního dne bude Sarah's Day. Tady otevřu k tomu pitíčko. Jsem se rozhodla, že zkusím cardio block, pak ještě 25-minutový full body cardio burn. Nepoužívám vůbec žádný equipment, ani žádný resistance band nebo něco takového. Jsem na to teda zvědavá, nikdy jsem podle ní necvičila ani vůbec, takže uvidíme, já si dopiju své pitíčko, v tom se na to teda vrhnu. Tak mám právě odcvičeno. Chtěla jsem zadat ještě nějaký břicho. Ale Sarah nemá úplně jako tolik těch workoutů, fakt jich tam má spíš míň a asi se spíš teda zaměřuje na ty daily vlogy. Jako první jsem teda zkoušela ten cardio box a to bylo docela dobrý. Jediný mínus teda pro mě, bylo by to možná jinak, tak mě strašně bolí levý lítko, jak kdybych tam měla strašnou svalovku, ale v pravém ne. Vůbec nevím proč. Takže to mě třeba trochu bránilo v některých cvicích, že jsem je nemohla jít úplně naplno, ale strašně rychle mi to uteklo, jako fakt. Já moc nemám ráda ty workouty, kde se to moc opakuje, ty cviky. Nejradši mám prostě, když je to no repeat. Ale tady mě to zas až tolik nevadilo. Ještě jednu věc, co bych chtěla říct, je to, že některé cviky, ona tam spíšela na rychlost. Že mi přišlo, že dávala důraz na to, abych z těch udělali co nejvíc, anebo třeba úplně jakoby tou správnou technikou, jak to mělo být, nebo tak to na mě působilo. Konečný hodnocení dám až na konec videa, abych to porovnala i s těma ostatníma a nastavila si nějakou tu scale, takže to byly nějaký moje pocity po workoutu. Pravděpodobně se uvidíme zítra. Takže ahoj, máme tady další den a dneska je den Sydney Cummings. Sydney Cummings je taky docela známá youtuberka, ale já jsem podle ní zas až tolikrát necvičila. Myslím, že jsem zkoušela asi 2 různé videa, ale to je všechno. Už jsem si teda našla videa, které budu dneska cvičit a jsem na to extrémně zvědavá. Já si tady dám své pitíčko a udělám si takový rychlý self-promo. A tím chtěla říct, že mě určitě sledujte na Instagramu, jelikož tam dávám různé ankety a teďka jsem vlastně se inspirovala otázkama na nový video. Takže tady máte můj Instagram, nebo tady. A určitě mě byste dát follow a budu strašně moc ráda, když mě tady na tohle video dáte like, anebo pokud mě neodebíráte, tak dejte odběr. A jdeme na dnešní workout. Tak já jsem si právě nachystala podložku a jdu na to, jdu cvičit. Jako první video jsem si vybrala cardio box, protože včera jsem taky zkoušela cardio box a je to něco, co mě baví. Teď jsem si říkala, že ho zkusím i tady. Vlastně mám v plánu, že když najdu na těch kanálech, co mám na týden naplánovaný cardio box, tak to určitě zkusím, abych porovnávala aspoň něco podobného. Já mám docvičeno a rovnou můžu říct, že její workouty na zadek s resistance band jsou úplně super, nebo teď jsem zkoušela jeden a strašně mě to bavilo a bylo to strašně dobrý, ale mě to hrozně uteklo. Jako celý ten workout a i to první video, cítila jsem 45 minut a uteklo mi to třeba 20 minut a tady to na ten zadek nepřišlo jak 5 minut prostě. První pocity, to první video bylo fajn, ale ten box byl takovej, byl to fakt takový cardio box, no. A ona tam teda používala činky a ty jsem teda neměla, já mám teď jen 3 kilový a to prostě nezvládlo s tím boxovat dlouho. Jinak to na ten zadek bylo super,
To mě strašně bavilo a ten pobyt byl taky, jako bylo to dobrý, bavilo mě. Uvidíme se teda zítra. Zítra nás čeká Lily Sabry, takže taková klasika. Vidíme se zítra, ahoj. Takže ahoj všichni, dneska je třetí den, já pořád na stejném místě. Dneska teda máme den s Lily Sabry a už se na to hrozně těším, jelikož dneska jsem celý den seděla na zadku, dělala jsem školu, ušla jsem přesně 1500 kroků. A Lily teda teďka vydala video boxing, což je úplně super, z čehož mám strašnou radost, protože já jsem všechny ty boxing, boxovací videa dělala, takže jsem strašně šťastná, že vydala nový. Takže to si dneska dáme, je to klasicky půlhodinový a potom si dáme zase nějakých 15 minut břicho. Možná břicho nebo zadek, dneska uvidím. Já jsem teda docvičila už před tak 10 minutama. Moje pocity jsou super. Myslím si, že pokud sledujete můj kanál, tak víte, že já úplně miluju ty videa od Lily, takže to bylo super. A tady to jsem právě ještě neskoušela, tady ten cardio box, a bavil mě. Bylo tam i dost jako silových cvičení, on nebyl zase tam až tolik toho boxu. A jak jsem říkala, tak ne každý den tady ten box bude, ale bylo to super, byla to taková příjemná kombinace. Takže to jsou takové moje první pocity. Takže ahoj všichni, dneska je další den. A dneska teda cvičím podle Pop Sugar Fitness. Já se na to rovnou vrhnu, nebudu se vůbec vykecávat, protože vůbec nestíhám a chci to dneska odcvičit. Takže já si vyberu něco, možná to nechám jenom na půl hodinky, zkusím se najít nějaký cardio box. Jdu rychle na to, nebudu se vykecávat. Tak, já jsem právě docvičila ten cardio kickbox. Nakonec tam ani nebylo tolik toho cardio kickboxu, ani boxu jako obecně. A musím říct, že z začátku jsem byla taková zaražená, protože se tam hrozně opakovaly cviky, já to úplně nemusím. Ale pak už to bylo super, pak už mi to ani nevadilo, pak se to třeba neopakovalo tolik a to bylo fakt super. Připadala jsem se jak na nějaké prostě lekci a hrozně mě to bavilo, jakože to bylo fakt super. Já bych si dala ještě další klidně, ale my teďka máme rodinu večeři a proto jsem se snažila jakoby rychle se na to vrhnout a nezdržovat se. Teď už vím, jakože do budoucna to prostě budu cvičit dál, protože to bylo fakt super a já jdu na tu večeři. Tak, ahoj, dneska je tady další den. Dneska teda budu cvičit podle No Bad Diction a já jsem o nich cvičila jenom jedno video a hrozně se na ní těším, protože jsem zvědavá, jaký budou ty ostatní videa. Takže já jsem se před chvilou probudila a za chvilu půjdu teda na to. Tady ten kanál teda nemá žádný box ani nic takového, ale vybrala jsem si 30-minutový hit na zadek nebo zaměřený cvik, nebo s cvikama zaměřenýma na zadek. A pak si dám ještě něco nějakou, ještě třeba 20 minutovku, uvidím, jak se budu cítit, ale určitě si zkusím ještě nějaký další video. Já jsem právě docvičila a jako druhý video jsem cvičila burn 500 calories in 20 minutes. A bylo mi jako jasný, že to nespálím, já většinu 500 calorií spálím tak za 50 minut, když jsem třeba v gymu. Ale musím teda říct, že jsem čekala, že to bude nějaký jako hodně intenzivní skákačky a tak. Ale vůbec tak nebylo, bylo to mají hodně cviků, takových jako pomalých na zemi. Takže z toho mám takový jako smíšený pocity, no ale jak to teda dopadlo celkové hodnocení, uvidíte na konci videa. Ahoj, dneska tady máme další den a dneska teda budeme cvičit podle Caroline Girvan. Girva. Já vůbec nevím, jak se to její příjmení čte, takže já ho radši číst nebudu. No a já se teda převleču a vrhneme se na to. Tak já jsem právě docvičila s Caroline, dala jsem se ještě nějaký 20 minutový cvičení na zadek s gumou. A musím říct, že co se týče toho heatu, tak já jsem vždycky byla zvyklá na to, že Caroline má hrozně takový intenzivní a tady se mi ani tak jako intenzivní jako nezdal. Měřila jsem se to na hodinkách a spálila jsem nějakých 100 kalorií až po 20 minutách a pro mě úplně ideální, když těch to spálím třeba za 15 minut, ale tady bylo jako hodně věcí na zemi, tady u toho workoutu, jmenoval se nějak Titanic něco a teda ten s těma gumičkama byl taky takový spíš jako na to posilování, no, což jsem teda jako čekala, ale mám z toho takový smíšený pocit, ale zítra už je poslední den, takže zítra se vidíme a zítra si dám i vyhodnocovací finále.
dneska je tady poslední den a dneska tady máme Heather Robertson, na kterou se strašně těším, protože má boxing video, takže už se na to vrhnu. Poslední den, poslední YouTube kanál, no takhle to. Den je za náma, já jsem právě docvičila s Heather a myslím si, že Heather se udrží vysoko v našem žebříčku, takže já jsem si dala teda ten box a teď si, pak jsem si dala ještě zase na zadek. Jinak já necvičím jenom na zadek, ale prostě teď mě to nějak jako baví cviky. Teď už nás čeká jenom vyhodnocení. Takže konečně tady máme vyhodnocení, já se musím přiznat, že jsem si musela dát 2 dny pauzu, jelikož jsem si to musela nějak všechno srovnat v hlavě. Ale já si myslím, že se na to můžeme rovnou vrhnout. Jako první teda zase začnu Sarah's Day, jelikož to byla jako první youtuberka, kterou jsem zkoušela a napsala jsem si tady k tomu nějaký plus a mínus. Nevýhoda, to byla tady ale z mé strany, byla ta, že mě v ten den strašně bolel sval na levém lýtku a vůbec nevím proč, takže to byla škoda. Ale jako plus tady mám to, že to hodně rychle uteklo. Takže jsem cvičila asi těch 45 minut a uteklo mi to třeba jak 20. Další plus tady mám to, že sice se tam opakovaly cviky, což já nemám ráda, ale nevadilo mi to. Nějakých workoutů to mám tak, že mě jako tak baví, že, nebo že mě baví ty workouty, že mi to nevadí. A to byl přesně tady ten případ. Jedna z nejvýhod, co jsem našla, byla to, že občas se spíšilo na rychlost než na techniku. Takže tam byly třeba nějaký jako cviky, co se museli provést a ona říkala jako rychlej, rychlej. Přitom to třeba nešlo provést úplně technicky správně při takové rychlosti, takže to jsem našla jako nevýhodu. I tak to nebylo úplně něco pro mě. Ona se teda spíš zaměřuje na daily vlogy a má teda svůj e-book, ale nebylo to úplně cvičení, který bych si jako pouštěla. Věřím, že někomu to může přijít jako fajn a najde se v jejich videí, ale prostě pro mě to nebylo to úplně můj šálek kávy, ale já věřím, že spoustu lidem by Sarah's Day mohla vyhovovat. A jako náročnost jsem jí dala 2,5 z 5. Nebylo to těžký, ale ne, že by to zase bylo úplně lehký. Já jsem si říkala, že ten střed je úplně akorát. Co se týče zábavy, tak tady mám 3 z 5. Bylo to docela fajn. Jak už jsem teda říkala, vůbec mi ani nevadilo, že se to jako opakovalo. Dala jsem 3 z 5, protože mi to tak přišlo akorát. A jako celkový dojem jsem to zhrnula zase 2,5 z 5. Protože, jak už jsem říkala, ona se teda asi nezaměřuje úplně na to cvičení, spíš teďka na ty daily vlogy. Já jsem se koukala, že jsem má dítě. Takže jako co se týče cvičícího kanálu, tak bych z toho dala 2,5 z 5, protože nějaký videa tam má, ale není jich až za stolik, nemáte tam moc výběr a je sice sympatická, ale já jsem si říkala, že to je prostě takový jako střed, že 2,5 mě prostě sedlo. Další den jsme teda cvičili podle Sydney Cummings, a takže se teďka vrhnu na to její cvičení. Jako jedno z plus tady mám určitě to, že to zase rychle uteklo, že jsem si zase přišla, jak kdybych těch 45 cvičila třeba jenom 20 minut. Jako mínus jsem asi ani nenašla, to bylo spíš takové jako plus. Já bych se teda vrhla rovnou asi na ty hodnocení. Takže jako náročnost jsem dala 3,5 z 5. Nebylo to úplně extrémně těžký, zase to nebylo úplně lehký, to 3,5 mě přijde úplně ideální. Jako zábavu jsem dala určitě 4 z 5. To mě teda fakt bavilo, ale furt to nebylo nějak na 5, nevím. Jako celkový dojem dávám 4,5 z 5. Určitě podle Sydney si ještě zacvičím, ale našla jsem i kanály tady v té výzvě, podle kterých si zacvičím asi víc, ale i tak Sydney na mě udělala strašně jako dobrý dojem. Moc ráda jsem si s ní zacvičila. Pak tady mám Lily. Lily má trochu výhodu v tom, že s ní cvičím už dlouho a znám ji. Podle Lily jsem teda cvičila zase nějaký box a nějaký klasický video. Jako mínus jsem už nic asi nenašla. Lily mám fakt jako extrémně ráda. Náročnost 3,5 z 5. Možná už je to tím, že s Lily cvičím dlouho. Nezdají se mi ty cviky už tak těžký, ona teda vymýšlí často nový. Jako zábavu tady mám 4,5 z 5. Mě workouty s Lily fakt baví, mě baví hrozně moc, jak ona u toho mluví a jak vás motivuje a je to, jak kdybyste cvičili s nějakou kamarádkou. To je moc fajn, akorát bych občas brala třeba i nějakou jako výzvu větší. Jako celkový dojem z Lily mám 5 z 5.
5, protože Lily prostě mám fakt rád. A to je teda ve velké výhodě, jo, ale Lily je prostě super. Dál tady mám Pop Sugar Fitness. Já jsem podle tady toho kanálu cvičila už víckrát, ale nikdy jsem s ním necvičila nějak jako často nebo intenzivně, vždycky jednou za čas nějaký jako video. Ale teda musím říct, že to se od teďka jako změní. Jediný minus, co jsem si tady napsala, že na začátku videa se, nebo že se tam občas něco často opakuje, ale zase mi to až zas tak nevadí. No a náročnost 4,5 z 5, protože tam teda si můžete vybrat ze strašně moc trenérů, ale to, co jsem teda si zvolila já, tak to bylo fakt jako těžký. Už jsem teda dělala i těžší workout, ale myslím, že těch 4,5 z 5 bylo úplně ideální. A co se týče zábavy, tak jsem dala teda taky 4,5 z 5. Bylo to fajn, ale k té 5 si asi představuju ještě něco víc. Co se týče celkového dojmu, tak tady mám taky 4,5 z 5. Šup po šup, kde jsem si absolutně zamilovala, od té doby se skončila výzva, tak už jsem s nima cvičila párkrát i jogu a tohle je teda kanál, který je fakt, máte tam strašně moc možností, takže ten, kdyby to náhodou nikdo neznal, zaručuju se, vyzkoušejte. Jako další den, neboli den pátý, jsme tady měli No Bad Addiction. No Bad Addiction jsem si přiznala, že mě docela zklamalo, protože já jsem s nima kdysi v minulosti cvičila jaký je video a říkala jsem si, že to je strašně super. Asi záleží jak jako jaký video, ale schválně vám řeknu svoji zkušenost. Já jsem si vybrala video, který se jmenovalo HEAT, zaměřený jakoby na zadek a na nohy. Ale rozhodně to nebyl HEAT. Když si řekne jako HEAT, tak já se představím nějaký fakt jako intenzivnější cvičení, nějaký jako, kde máte zvedlou tepovku. A tady jsem to cvičila a fakt většina cviků byla prostě na zemi. Bylo to pomalý a já si teda pod HEATem představuju úplně něco jiného. Z toho jsem byla jako zklamaná. Fakt to byl HEAT a já jsem měla tepovku třeba 80, něco takového. Bylo tam jako fakt pár cviků ve stoje. Takže to mě bohužel docela zklamalo. Pak jsem si teda říkala, že si zkusím vybrat video nějaký, který mě naláká svým názvem. A vybrala jsem si 500 kalorií do 20 minut. Já vím, že to je blbost a to se nedá spálit, ale říkala jsem si, že když toto mají v názvu, že to bude jako extrémně intenzivní. Bohužel jsem se mě to taky zklamalo, protože se většina cviků bylo na zemi, hodně lidí tam psalo jakoby komentářů, bylo to zase jako pomalý, ani se neměla moc vysokou tepovku, fakt hodně cviků na zemi. Asi bych možná změnila názor, kdybych s nima cvičila díl, ale tady ta výzva spočívala v tom, že každý den jeden YouTube kanál. Jako náročnost jsem tomu dala určitě 2 z 5, možná bych dala i míň, bylo to fakt, nebylo to vůbec těžký. Jako zábavu tady mám 2 z 5, byly tam cviky na zemi, byly tam i cviky, co mám ráda, ale bylo to něco jiného, než jsem čekala a jako celkový dojem tady mám 2 z 5. Zase jako ty videa byly zase hezky zpracovaný, nechtěla jsem dávat míň, ale to teda na mě dojem asi moc neudělalo a asi nebudu úplně vyhledávat tento kanál, ale můžete to určitě zkusit. Další den jsme cvičili s Caroline. A já jsem podle Caroline cvičila dřív. Dřív teda jsem si vybírala hodně hity a bylo to pro mě jako náročný a ona má fakt těžký ty cvičení. A tak jsem si vybrala hit, který se jmenoval Titanic a říkala jsem si, jo, tak to budu úplně jako jak Titanic, mokrá, potopená, mese, hahaha. Bohužel tady u toho videa to jako moc nebylo. Nebylo to ani zas tak těžký, nebylo to zas tak intenzivní, jako u Caroline jsem byla fakt jako zvyklá, že mě jako puklo srdce. To teda tady to nebylo. A pak jsem teda zkoušela ještě video na zadek a to bylo, že se tam hodně věcí opakovalo, plus u toho HEATu se teda taky hodně opakovalo. Asi to nebylo úplně jako moje nejoblíbenější video, ale zkusila jsem nějaký, který jsem předtím jako nikdy necvičila, abych měla taky takový ten jako dojem. Bylo to toho hodně opakování, ale u Caroline je i spoustu videa, které má jako přímo v názvu No Repeat, ale já jsem chtěla zkusit něco, co jsem ještě nedělala. Myslím, že se můžu vrhnout na hodnocení. Jako náročnost jsem tady dala 3,5 z 5. Bylo to úplně nejjednodušší, ale rozhodně to nebylo tak těžký. Určitě jsem v tom týdnu cvičila těžší videa. Zábavu tady mám 3 z 5, ten Titanic mě se přiznám moc jako neoslovil, to se tak občas stane. Jako celkový dojem tady mám 4 z 5, protože Caroline mám ráda a právě tady, aby to takhle bylo fér, tak jsem si říká, že bych mohla udělat i výzvu, kdybych podle těch youtuberů cvičila třeba aspoň týden, takže mi napište, jestli byste o to měli zájem. Ale jinak Carole mám ráda ty její videa, akorát tady to mě úplně jako nesedlo. A jako poslední tady mám Heather Robertson. A já jsem podle Heather cvičila asi týden někdy na podzim. Cvičila jsem podle toho její 12-týdenního programu, což bylo fajn, ale bylo tam hodně cvičení, co se jako opakovali, jakože to nebylo no repeat. Takže jsem to pak úplně nechtěla cvičit těch 12 týdnů, ale zkusila to asi fakt týden nebo týden a půl. A jako plus tady mám určitě jako super dojem a
hrozně mě to bavilo, zastřičila jsem si nějaký cardio box zase a to teda bylo fakt super, to mě extrémně bavilo. A já si myslím, že se můžeme vrhnout na náročnost. Náročnost 3 z 5, nebylo to nějak náročný, nebylo to ale zase jako nějaký lážo plážo. Myslím, že těch 3 jsou akorát. Jako zábavu tady mám 4 z 5, jako bavilo mě to, bylo to super, moc jsem si to užila. A celkový dojem 4,5 z 5. Už jsme si teda zhrnuli všechny nějak kanály, tak já si myslím, že se můžeme vrhnout na úplný vyhodnocení. A začneme teda na 7. místě, kde se umístil kanál No Bad Addiction. Pak tady máme 6. místo a na 6. místě se umístila Sarah. Zdej. Na 5. místě jsem teda tady z té challenge dala Caroline. Teď se vrháme na 4. místo a na 4. místě se umisťuje Heather Robertson. Na 3. místě se objevila Sydney Cummings. Na 2. místě se objevila Lily Sabry. První místo má teda Pop Sugar Fitness. Tak to by bylo tady z té mé challenge všechno. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. Určitě chci natočit nějaký podobný, jak už jsem teda tady zmiňovala. A napište mi určitě do komentářů, jak se vám moje video líbilo. Mějte se krásně, budu moc ráda za like a odběr a... vidíme se v dalším videu. Ahoj!